Milí diváci, vítám vás v prostorách Kuřimského kulturního domu, kde budeme dnes besedovat nad novou publikací, která se Kuřimi velmi týká, která se také týká jednoho z významných občanů Kuřimi, pamětníka, kronikáře Arnošta Vermouska. A k té besedě, která má i trošku širší rozměr, protože naznačíme i další širší souvislosti dějin Kuřimi a případně i vydavatelské praxe, tak té besedě jsme se tu sešli ve větší sestavě. Je tu se mnou starosta Drago Sukalovský. Dobrý den. Potom syn pana Vermouska Marek Vermousek. Dobrý den. A vnučka pana Vermouska Michaela Hiltavská. Dobrý den. Takže já vás srdečně vítám u sledování této besedy a na začátek bychom měli dát slovo člověku, který v podstatě celou tuto produkci, celou tuto aktivitu mapování kulturní a jiné historie Kuřimi zaštiťuje, a to je pan starosta Drago Sukalovský. Prosím. Já děkuji. Já si myslím, že Kuřim je město, které není městem dlouho. Historicky to byla až někdy do 50. let spíše vesnice. Byla to vesnice blízko Brna, která byla vesnicí větší. Někdy ve 30. letech měla něco přes 2000 obyvatel. A město se z toho stalo díky dějinám válečným a poválečným. A mohlo by se zdát, a někomu se to i zdá, že Kuřim nemá žádné zajímavé dějiny, žádné zajímavosti, žádné historické stavby. Já jsem přesvědčený o tom, že to pravda není. A nejenom přesvědčený, chtěl jsem to nějakým způsobem i dokázat. Takže v okamžiku, kdy jsem se stal starostou, tak jeden z těch úkolů, který jsem si dal, a bylo to před 10 lety už, bylo také zmapovat historii Kuřimi, a to především historii Kuřimi novodobou. To znamená, dejme tomu konec předminulého století, či 19. století, začátek 20. 20. století, a kam až to bude možné. Pochopitelně to není úkol přímo pro starostu, to jsou lidé, kteří jsou na to odborníci, kteří takovéto mapování musí dělat. Takže já nejdřív, než se pustím do dalšího výkladu a ukážu tady výsledky mapování nových dějin Kuřimi, musím říct, že oporu jsem našel ve dvou lidech. Jednak je to zde přítomný pan Jiří Plocek, který byť není historik svou profesí nebo vzděláním, ale je to muzikant, je to člověk, který se zabýval lidovou kulturou, který se zabýval texty, který umí pracovat s jazykem, byl dramaturgem mnoha televizních pořadů, hrál třeba v kapele Poutníci, to předpokládám, že všichni diváci budou znát, a tak dále. A vzhledem k naší dlouholeté známosti nebo kamarádství jsem se na něj obrátil a byl jsem vyslyšen, takže já děkuji tady Jirkovi Plockovi za dlouholetou spolupráci. A tím druhým člověkem je paní Silvie Laurincová, což naopak historička je, jak vzděláním, tak profesí, a ta s náma spolupracuje též a její přínos je také nezanedbatelný, a k tomu se ještě dostaneme. No, dějinám Kuřimi obecně v té novodobé historii se věnuje v podstatě jedna velmi zajímavá publikace, která vyšla už v roce 1997. Já tu publikaci tady mám a ukážu ji. Ale neukazuji moc viditelně asi, aby po ní lidé zatoužili, že? Protože už bohužel není k dispozici, i když je to naprosto základní dílo. Takže je to kniha Kuřim 1226 až 1996 od historii k současnosti. Je to kniha, na které pracoval celý kolektiv autorů. Zabývá se Kuřimí a Kuřimskem v mnoha souvislostech, od pradávné historie přes novější historii, přes v té době současné dějiny, zajímavé osobnosti, příroda Kuřimska, živočichové a tak dále. A ta kniha bohužel
už není k dostání, nedá se koupit, je vyprodaná a není ani možné ji vydat znovu. Jednak je tu problém s licencemi, autorskými právy a podobně a jednak bohužel se nedochovaly podklady pro znovu vydání knihy, ani filmy, protože v té době se tisklo trochu jinak, ale ani elektronická podoba. Takže kdo tuto knihu nemá, může si ji půjčit v knihovně a určitě stojí za přečtení. Potom nějakou dobu byla pauza, takové temno, které trvalo 20 let a následující kniha vyšla v roce 2017, tedy opravdu v 20 letech. A ta se jmenuje Kuřím za války s podtitulem 1939 až 1945. Napsala ji právě Silvia Laurincová a spolu s ní se autorsky podílela paní Jitka Sikorová. Kniha vypadá takto a momentálně také není k dostání, ale tentokrát to není věc nenávratná a nenapravitelná a chystáme ji do tisk, čili v příštím roce někdy na jaře by měla být opět v prodeji. A kniha si myslím, že sklidila velký a zasloužený úspěch a tak, jak je její název Kuřím za války, tak se zabývá především tím, co se v Kuřimi dělo během druhé světové války, během německé okupace, tím, jak vznikala zbrojovka v Kuřimi, jak tady působila další firma, čili Kleckner, výrobce leteckých motorů a krátce tedy zasahuje i do poválečného stavu, ale to gro té knihy je opravdu Kuřím za války. Jestli můžu vstoupit do tohoto představení této knížky, tak tahle knížka je neobyčejně důležitá, protože přestože byly tak tragické a dramatické ty děje v Kuřimi za války, tak na druhé straně dnes jsou velmi v mnoha ohledech ilustrativní a symbolické a ta knížka podnítila i vznik vlastně expozice Kuřimský štol, kde se lidé za války ukrývali a je to prostě i v kontextu Brněnska a Moravy dost unikátní záležitost. Takže to je ta knížka, s tím hraje jaksi dohromady a je dobré, že je na světě. Já děkuji za pochvalu, určitě ji vyřídím autorkám. A můžeme se dostat k další knize, která vyšla v roce 2018. Jmenuje se Vzpomínky na starý Kuřím. Její autorem je pan Milan Mrkos a tady už začíná důležitá činnost pana Jiřího Plocka, který knihu upravil, redigoval, připravil po jazykové stránce k tisku. Ta kniha je malá, ale velmi zajímavá. Postihuje dějiny Kuřimi někdy, dejme tomu, od 30. let nebo od vzniku první republiky do 50. let a kromě vzpomínek na to, co se tady v Kuřimi dělo, z nichž velká část směřuje k bývalému státnímu statku a zemědělství, ale nejenom, tak je zajímavá tím, že se v ní hodně používá staré nářeči, tak jak se tady v Kuřimi kdysi mluvilo. Takže koho zajímá, jak se v Kuřimi kdysi mluvilo, a je to opravdu zajímavé, a koho zajímá zemědělství kuřimské, lidé, kteří se kolem něho pohybovali, ale říkám nejenom, může si ještě tuto knihu koupit, už jich zbývá ale jenom pár a rovněž připravujeme do tisk. No, na ní je zajímavé právě na této knižce spíš ten osobní pamětnický pohled, že to není vlastně historická práce, to vychází ze vzpomínek jednoho pamětníka, Milana Mrkose, a ten osobní přístup ji činí v podstatě poutavou ke čtení, protože je to takové pamětnické vyprávění pěkné. Je to tak. A já bych se dostal k další knize, ta se jmenuje Malé příběhy velkých dějin, vyšla rovněž v roce 2018. Její autorem je Jiří Plocek. A Jirko, možná bude nejlepší, když si ji představíš sám. Já bych o ní říkal to všechno, co se mě na ní líbí, protože se mě na ní líbí všechno, ale dá bych slovo tobě. Ta kniha pro mě byla velkou výzvou, kniha Malé příběhy velkých dějin, protože se jedná vlastně o orální historii. Drago mě tady představil jako muzikanta a člověka, který se zabývá lidovou kulturou v rozhlase nebo v televizi, ale já jsem také publicista a ta orální historie, to znamená sbírání paměti, vzpomínek a vytváření vlastně
pohledu do života minulosti skrze pamětníky. To je jedna z velmi zajímavých věcí a toto jsem bral jako velkou šanci to vyzkoušet na velkém tématu, protože kuřím, přestože je mnohými, jak bych řekl, i podceňována jako ve své historii, tak skýtá jako jakékoliv místo na této planetě, skýtá ohromné věci ve své historii a jsou to věci důležité i pro celé město, i dnešní město, protože kdekoliv půjdete, tak vlastně je tam sice dneska nový dům, ale předtím tam bylo něco jiného a třeba se tam něco stalo, žil tam někdo důležitý a tak dále a všechno to vlastně prohlubuje obraz města. Takže ta knížka, kterou jsem nakonec spolu s vybranými pamětníky, velmi starými přáteli, musím říct nakonec přáteli, protože jsme se s řadou z nich skutečně zpřátelili, tak ta poskytuje ten osobní vhled do toho, jaká byla Kuřim předtím, než se začala po válce rozvíjet do dnešní podoby. A myslím si, že je to šťavnatý pohled, že když si to člověk se do toho začte, podívá se i na ty obrázky, snažili jsme se tam využít spoustu materiálů, které jsme našli na radnici, v archivu nebo v archivech jednotlivých pamětníků, tak když si to člověk prohlídne, přečte, tak najednou si myslím, že to město na něho musí působit jinak, když jim prochází. A získá k němu třeba i jiný vztah a dá se o spoustě věcí potom aj debatovat a je to inspirace. A jsem za tu šanci teda velmi vděčný, protože já jsem se na tom hodně naučil a tím, že ta práce teda, ta knížka je docela obsažná a vlastně jsem ji připravil během, až k vydání, během asi 10 měsíců, tak to byl teda taky na člověka záběr. A jsem rád, že se to povedlo nakonec. Já jsem rád, že ten záběr se povedl, opravdu se povedl. A já musím ještě k té knize říct, že kniha je stále v prodeji. Je možné ji koupit jak ve společenském centru, tak na pokladně městského úřadu. Myslím si, že by to mohl být velmi krásný vánoční dárek. A já se dostanu ještě k jedné knize, kterou nevydalo město, ale rovněž se zabývá kuřimskou historií. Je to kniha, která se jmenuje Slévárna Kuřim 1953 až 2017 od historie k současnosti. Vydala ji kuřimská firma akciová společnost Slévárna Kuřim a přestože je primárně zaměřená tedy na historii Slévárny a Tosky, protože Slévárna byla dlouhá léta součástí národního podniku Toskuřim, tak jsou v ní pochopitelně i nějaké dobové pohledy na dění ve městě. I tato kniha by se ještě měla dát koupit a měla by být ještě k dostání také v Kuřimi na městském úřadě v pokladně. Takže i tato kniha by mohla být velice zajímavá pro ty, kteří se o kuřimské dějiny zajímají. Já se ještě vrátím k tomu, o čem jsme se tady bavili, tedy o tom zdání, že historie jaksi Kuřim minula, že tady není nic zajímavého. A musím říct, že opravdu opak je pravdou, především právě ty nejnovější dějiny, ale i ty nejstarší dějiny, o tom svědčí třeba i nedávné vykopávky na Záhoří, kde se našly poměrně překvapivě a poměrně velmi dobře zachovalé zbytky keltské vesnice a i prvky starších kultur, takže tohleto místo bylo tak dobré a tak vhodné pro osídlení, že je osídleno někdy od, pokud si to dobře pamatuju, od doby kamenné, takže první historické artefakty, které se tu zachovaly, svědčí o mnoha tisícové historii osídlení Kuřimi. A já bych chtěl říct, že a to je asi důležité, proč to děláme. Děláme to proto, protože jsme přesvědčeni o tom, že aby lidé měli ke svému městu a k místu, kde žijí, dobrý vztah, aby ho považovali za svůj domov, tak se s ním musí nějakým způsobem ztotožnit. Musí ho vzít takové, jaké je, musí ho brát pokud možno z té lepší stránky, hledat na něm dobré věci, nikoli to, co třeba dobré není. A tím úplně základním kamenem tohoto vztahu je znát historii a vědět, co v té historii se všechno událo. Protože kdo tu historii nezná, tak asi nikdy
si ten vztah k místu, kde žije, nevytvoří a nikdy to pro něho opravdu nebude skutečným domovem. Takže já doufám, že se nám to daří, že i Kuřimané, kteří si tu knihu nebo ty knihy koupili, tak tím získali daleko lepší vhled a daleko lepší vztah ke kuřimské historii a že Kuřim je pro ně o to lepším domovem, než byla do té doby, než se něco o historii a o zajímavostech z historie dozvěděli. Takže neváhejte a knihy, které ještě jsou, milí spoluobčané, a nemáte je, tak si je půjčte v knihovně, kupte si je, přečtěte si je. A myslím si, že se dozvíte mnohé a že budete mít Kuřim ještě daleko radši, než ji máte doteď. Ale pojďme zpátky k tomu, proč jsme se tu sešli. To je právě vycházející kniha, která se jmenuje Kuřim z první ruky. A jsou to vzpomínky pana Vermouska. Ta kniha má tři základní kapitoly, protože vzpomínky pana Vermouska byly obsáhlé, věnovaly se mnoha tématům a zatím jsme z nich vybrali a zveřejnili, respektive opět pan Plocek vybral a zveřejnil tři základní kapitoly. První pojednává o kuřimských památnících a pomnících, ta druhá o historii kuřimského sokola a třetí, která byla velmi zajímavá a možná nejpřekvapivější, je kapitola o kuřimských hospodách. Dá se říct, že v těch 30. letech, kdy v Kuřimi bylo o něco více než 2000 obyvatel, tady bylo podstatně více hospod, restaurací, výletních restaurací, prosperujících restaurací, než třeba po celou dobu socialismu. To se dá říct, že v té době tady pohostinství téměř neexistovalo, kdežto v těch 30. letech skutečně to je velmi zajímavá kapitola města a přestože jsem o tom něco málo věděl, tak ty vzpomínky i formou, jakou jsou psány, mě překvapily a překvapily příjemně. A říkal jsem, že autorem té knihy je pan už nežijící Vermousek, ale ty vzpomínky redigoval, upravil, připravil opět do tisku pan Plocek. Takže Jirko, jak ses vlastně k tomuto tématu dostal? Jak ses dostal ke spiskům pana Vermouska? Co tě na nich tak zaujalo? No, bylo to při práci na knize Malé příběhy velkých dějin, když jsem procházel ty skříně plné pokladů na radnici, archiv, který je nyní už v péči knihovny. A v jedné z těch skříní jsem objevil cyklostyl práce kuřimské památníky od jistého Arnošta Vermouska. Jméno, které mě jako nekuřimákovi nic neříkalo, ale zaujal mě způsob, jakým to bylo zpracováno a říkám si, safraporte, tady byl někdo, kdo se prostě věnoval historii a dělal to zajímavým způsobem. Samozřejmě v té době jsem byl tlačený tím uskutečnit tu knížku s žijícími pamětníky, takže jsem dál příliš po panu Vermouskovi nepátral, ale přesto jsem se zeptal těch svých respondentů, jestli jej znali. No samozřejmě, že jej znali, protože Arnošt Vermousek to byla známá osobnost, přestože v Kuřimi přímo nepracoval, ale byl respektovanou osobností a hlavně významným funkcionářem Sokola. A možná právě proto, jak si upadlo jeho jméno v zapomnění, protože Sokol byl prostě zrušen v té stávající dřívější podobě a pan Vermousek pak už se dalšího dění v Sokole nebo ve Spartaku nebo v těch nástupnických organizacích už moc asi nezúčastňoval. Takže jaksi povědomí širší, zvláště po roce 90, on zemřel v roce 91, tak po roce 90 to povědomí prostě se vytratilo. No ale ty věci, které jsem objevil od něj, ta torza, mě přivedly na myšlenku, že prostě musí být ještě něco víc, což mě potvrdili ti pamětníci, zvláště pan Hejmala a pan Odehnal. Pan Odehnal, také starý Sokol, mě přivedl na to, že vlastně v 70. letech, tehdy jako staří Sokolové, poprosili pana Vermouska o sepsání ucelené kroniky kuřimského sokola,
protože ho považovali za nejdůvěryhodnějšího a tehdy vlastně nejváženějšího člena Starého Sokola. Což on udělal? No a já jsem začal pátrat po všech těch spisech a taky po tom, kde ten pan Vermousek vlastně bydlel a jestli tady po něm nejsou živé stopy, jaksi. No. A tak jsem přes paní Domincovou, která bydlí na ulici, přes ulici, teda přes zahradu od Vermousku, tak tam mě řekla, jo, pan Vermousek ten bydlel tam a tam bydlí ještě jeho syn. Tak jsem se tam prostě nějakým způsobem nahlásil, začali jsme se kontaktovat a zjistil jsem, že pan Vermousek napsal několik spisů, které se týkají různých oblastí kuřimského života, protože on byl taky v různých oblastech činný a o tom, k tomu se ještě dostaneme. A ty spisy, že jsou uloženy v Rajhradě, v okresním archivu státním, ale kopie těch spisů, že má rodina doma. No takže ty mi laskavě pan Marek Vermousek, který sedí tady vedle mě, tak mi je poskytl. A já jsem s nimi začal pracovat, to znamená vybírat to, co si myslím, že v prvním plánu by mohlo oslovit současného čtenáře, mohlo by být zajímavé dostatečně a pak se třeba ještě ukáže, co dalšího je možno zveřejnit, třeba to bude více tematické, to už je další věc. Ale toto jsou takové, řekl bych, věci obecného rozhledu a věci, které člověku, který má Kuřim rád nebo tu bydlí, přinesou spoustu zajímavých informací psaných osobitým způsobem. A takže to byla cesta, moje cesta k panu Vermouskovi. A já bych teď celou tu debatu zacílil více na osobu autora, na osobu Arnošta Vermouska. A mám tady tedy člověka, který může o něm popovídat z první ruky skutečně, syna Marka, který také napsal úvodní životopisnou část k té publikaci, kterou tu máme. A rád bych se ho zeptal, vlastně čím vším tatínek byl, popřípadě i potom, jaký byl táta. Tak prosím. Tak, děkuju za slovo. No, Arnoš Vermousek, můj otec a dědeček přítomné vnučky Myši, se narodil 9. února 1910 v Kuřimi na zemědělské usedlosti číslo 56 pod kostelem jako syn rolníka. To hospodářství mělo kolem 11 hektarů a zahrnovalo jednak půdu ornou, louky, část lesa a rodina tak toto obhospodařovala. Bohužel jeho mládí bylo poznamenáno poměrně brzkou smrtí otce, kdy hospodářství potom řídila vlastně matka Marie Vermousková a později následníci. Takže to je jenom takový úvod, že otec byl vlastně zemědělského původu. Studoval v Brně na reálném gymnáziu a později přešel na textilní školu, protože Brno bylo tehdy, mělo rozsáhlý textilní průmysl, který byl ovšem německých rukou. A takže pracovní místa zde moc nebyly a tak otec se v tomto oboru neuplatnil. Kolem roku 29 až 30 odchází na vojnu. Vojnu strávil na podkarpatské Rusi v Chustu, dnešní zakarpatská Ukrajina. A tehdy byla poměrně krátká vojenská služba, takže vrací se zanedlouho zpátky do Kuřimi. Získává místo u krajského soudu jako kancelářský pomocník. A vlastně celý jeho další život už se odehrává tady v té administrativní sféře, bych tak řekl. A samozřejmě v té době je aktivní člen Sokola a tady se věnuje hlavně hudbě. Řídí orchestr, komorní orchestr, který
který se zabýval jak hudbou klasickou, tak i taneční na různých tanečních produkcích a koncertech. Dokonce s krátkou dobu působí i v Brněnském symfonickém orchestru jako houslista. Toto období netrvá nějak dlouho. Tady v rámci Sokola se taky seznámuje se svojí budoucí ženou, Eliškou Kotikovou, rozenou. A nakonec dochází ke sňatku a v roce 39 se mladá rodina stěhuje do nového domu, který otec s přispěním rodičů manželky postavil. A vlastně... To je ten dům vlastně v ulici Školní, že? Školní. Kolem kterého je velká zahrada s vinohradem. Takže na to bychom mohli navázat, protože jednou z takových hlavních zálib a činností bylo zahrádkářství a vinařství. Takže otec založil několika, nebo je to jako založil jednak ten vinohrad, který se nachází u domu na té ulici Školní. A kromě toho, protože se zabýval i pěstováním jabloní a studoval tady tyto záležitosti, jednak co se týče odrůd jabloní a hrušní, tak zakládá sad pod zborovem, který vlastně už je vedený velmi moderním způsobem a tento sad vlastně produkoval poměrně velké množství kvalitního ovoce. Takže to by byla jedna taková... A on byl, že vám do toho vstupu. On byl současně i členem Svazu zahrádkářů, že byl jako i činný jako funkcionář toho svazu a pravděpodobně, co jsem já teda aspoň zaslechl, tak měl i výsledky, které přesahovaly rámec Kuřimi. Já jistě můžu do toho vstoupit, tak protože dědeček mě vždycky vyprávěl a to bylo něco, na co já jsem vždycky slyšela víc než na čtení pohádek, tak aby mě vyprávěl ze života a to on velmi dobře uměl. A právě si vzpomínám v souvislosti s touhle oblastí toho zahrádkaření, protože těch oblastí, které dědeček zvládal, bylo opravdu hodně, tak tam získal bronzovou medaili za odrůdu Lajoš Košut na zahraděček v Litoměřicích a myslím si, že na to byl jako hodně hrdý, ale byly další věci právě i, jak říkal strýc, jakoby tak všechny pěstování těch odrůd. Já jako dítě jsem znala, já nevím, 30 odrůd jabloní, což dneska už bych neuměla vyjmenovat, ale dědeček přesně věděl, které jablko, kdy, co a jak, takže to byla velká záliba, určitě. Já v této souvislosti ještě ocitu, co mě napsal k vašemu dědečkovi, jeho přítel sokolský, pan Hejmala, tak to letos už 96letý pán, tak ten mi napsal: svoje koníčky realizoval jako zkušený zahrádkář, jeden z mála místních úspěšných pěstitelů vinné révy. Své zkušenosti rád předával nám, mladým zahrádkářům. Mám na něj trvalou vzpomínku. Daroval mi dva vinné stromky, Čabaňská Perla a Košutův Hrozen, které mají pěkné a sladké hrozny dodnes. Já snad jenom dodávám, že ty sady, ovocné sady, pod cimperkem nebo zborovem se zachovali poměrně dlouho, někdy do 80. let, pokud si dobře vzpomínám. Dnes už většina z nich neexistuje a je tam orná půda, je tam pole a asi nejenom já, ale mnozí další Kuřimané, kteří už něco pamatují, tak tam na ta jablka, protože tam byly převážně jablka, tak tam chodili a v
té době už se o ten sad nikdo příliš nestaral. Nevím, jestli to byl konkrétně váš sad, ale těch sadů tam bylo víc, takže jako kluk na to vzpomínám. Bylo zajímavé a snědli jsme tam těch jablek hodně. A možná ještě k té vinné révě, to taky není úplně známá věc, protože v Kuřimi jako ve více obcích v této zeměpisné šířce se vinná réva pěstovala se dokonce docela úspěšně a tomu nasvědčuje i ulice Pod Vinohrady. Zase mnozí si pamatují, jak ta ulice vypadala dříve, že ty vinohrady tam skutečně byly. Byly tam takové terasy udělané a na tom vinná réva rostla. Ale ta hlavní doba pěstování skončila právě někdy ve 30. nebo 40. letech, kdy tu vinnou révu postihly nějaké nemoci a byla vyklučena, vinohrady byly zničeny a už v Kuřimi nikdy nebyly obnoveny v té původní větší míře. Takže myslím, že i to je docela zajímavost a jestli se naplní proroctví o oteplování, tak třeba se zase v Kuřimi někdo najde, někdo z rodu Vermouthsku a založí tady novou vinici a budeme mít nějakou kuřimskou specialitu. Já bych se na to docela těšil a přimlouval bych se. Dobře. No, vrátíme se ještě k tatínkovi. Skončili jsme tedy u toho, že byl zahrádkář. Čím se vlastně zabýval v těch posledních letech svého života, když pomalu opouštěl pracovní povinnosti? Takže do důchodu odešel v roce 70 a tehdy se otevírá další pole působnosti, protože takovým jeho velkým koníčkem a zálibou byla historie. Znal všechny možné historické spisy, údaje, které někdy dával dohromady s jeho kolegou, jmenovcem, doktorem Rostislavem Vermouthskem, který tady tyto záležitosti dělá na profesionální úrovni. No a v té době otec píše kroniku rodu Vermouthsků, to právě dělali s tím doktorem Rostislavem. A na to potom navazují další práce. To jsou i obsahem tady nové knížky, to znamená, to jsou ty kuřímské památníky, které se týkají různých staveb drobných, které se nachází v katastru Kuřimi. Potom je to zahrádkářství v Kuřimi, to nebylo zmíněno, ale může to být třeba do budoucna taky určitý podmět ke zpracování, protože se věnuje, jak už jsem říkal, různé té odrůdové skladby, především jabloní, že tehdy byly takzvané perspektivní odrůdy Spartan a McIntosh a podobně, které dneska už jsou překonány, jsou další a další novinky, ale v té době to mělo svou váhu a dostávalo se to do povědomí té zahrádkářské obce a spousta těch zahrádkářů tady to přebíralo a využívalo to. Konaly se různé výstavy, přehlídka těch výpěstků domácích a bylo to poměrně zajímavé. Bylo to zahrádkářství, no a potom byla zmíněna Sokolská kronika, jak ta vznikala taky v této době, to dvoudílné dílo, které mapuje dějiny Sokola, ten vývoj vlastně až po válce, kdy až po skončení vlastně té klasické éry Sokola a zrušení střechové organizace celostátní. To zanikalo. Na tom je zajímavé to, že ta kronika vlastně je cennější o to, že váš tatínek u velké části těch věcí byl. A jména, události, věci, o kterých píše, vlastně píše i jako pamětník. Nejenom, že by opisoval ze starých kronik a z jiných podkladů, ale že vlastně u toho byl i jako teda funkcionář Sokola. Což zjistil jsem, že byl teda i vzdělavatelem Sokola. Že právě pan Hejmala mi říkal, že nastoupil vlastně převzal tu štafetu po jeho tatínkovi Aloisi Hejmalovi, tak převzal štafetu sokolského vzdělavatele.
Já myslím, že obecně je zajímavé, že Sokol nebyla pouze tělovýchovná nebo tělocvičná organizace, ale byla to organizace, která se zabývala člověkem i v těch dalších oblastech, kromě vzdělavatelství, a to se netýkalo pouze vzdělávání v oblasti fyzkultury, abych tak použil termín, který se používal v minulých letech, tak byl zajímavý tím, že se dbalo i na výchovu k vlastenectví, dbalo se na výchovu a lásce k dějinám a podobně. Sokol provozoval divadlo, provozoval orchestry. To je věc, která už se asi dnes jen tak nevidí a asi ani neuvidí. A zrovna váš pan otec byl člověk téměř renesanční, protože kromě té stránky tělocvičné, tak se zapojili do těch ostatních. Byl to muzikant, hrál kromě komorního orchestru i v dalších, třeba v dechových orchestrech a tak dále. Já se chci zeptat, jak tohle to všechno stíhal. Vybavujete si to? Měl třeba čas i na vás, jako na děti? Určitě se nám věnoval a prostě pokud je to zálibou, tak ten čas se najde a musí se najít. Však vy jste sám muzikant, že jo? Hrajete taky. Takže to máte po tatínkovi. I ty varhany, protože já jsem našel jednu fotku, jak váš tatínek hraje na nějaké akci na radnici jako muzikant. No, oni doprovázeli rodiče na tady ty svadební obřady, když to už je 20 let víc, ještě 30. To je 40. A potom, no i tak. A vítání těch novorozených dětí a tak, tak to byly fungující. Jako. To jestli můžu, já myslím, že tohle byla jedna z těch oblastí, která bavila jak dědečka, který vlastně hrál na varhany, tak babičku, která krásně zpívala. Já se teda musím pochlubit, že já jsem se účastnila těchto akcí mnohdy, když jsem byla v Kuřimi, protože do 6 let mě vychovávali právě dědeček s babičkou tady v Hermouskovi a bylo to nádherné dětství, protože oni opravdu mě ten čas věnovali. Jo, to dneska myslím si, že jako není tak běžné a ten čas, který oni investovali do mě jako do dítěte, oceňuji možná až po letech, kdy ta láska k té historii, k hudbě, k přírodě, všeobecně úcta k lidem, protože to dědeček byl neskutečně čestný člověk, pravdomluvný, taky poctivý. Já si vzpomínám, že třeba i ve vyšším věku za ním chodili právě třeba tady z obce, když se stavěl tady bazén, což byl výkřik, že jo, techniky, rozkládací střecha a vždycky chodili agitace na ty brigády, tak můj dědeček ve velmi vysokém věku nikdy neodmítl a vzpomínám si, že natíral střechu právě, takže to jsou prostě takové střípky, jako, které pak dávají ten obraz o tom člověku jako takovém a vždycky jsem si ho hrozně vážila. No krom toho, že byl velký patriot, jak je tedy zjevné, tak a měl ty vlastnosti, tu čestnost a mně se právě při čtení těch vzpomínek líbí jedna věc, že přestože byly psány v době, kdy je zjevné, že nemohl počítat s tím, že to bude publikováno. Možná si myslel, že třeba ta Sokolská kronika, že to ti Sokolové vydají, ale přesto i kdyby to psal pro někoho, že to bude vydáno, tak to psal tak nezávislým způsobem a tak věcně bych řekl nepodmíněným dobou, že toho je potřeba si považovat, že on prostě se tam lidově řečeno nemaže s ničím. Když prostě něco vnímal jako špatný, třeba 50. letá kolektivizace, tak to tam prostě píše, včetně toho dokumentu, kdy dokládá, jak pomáhal jednomu z místních sedláků panu Orátorovi vlastně dosáhnout rehabilitace. Že? To znamená, to jsou věci, které jsou neobyčejně cenné a dokladují jeho charakter. Já se přiznám, že jsem si zatím z té knihy stihl přečíst dvě kapitoly, a to dějiny nebo historii pomníků a památníků a povídání o někdejších kuřimských hospodách. Zajímavé třeba je, že v té kapitole o památnících se dočteme, co vlastně znamená kryptogram na soše svatého Floriana,
který na první pohled moc nedává smysl, ale on smysl má a v té knize to najdete. A z té části o kuřimských hospodách mě toho zaujalo více, ale především asi to, že opravdu v tom desetiletí mezi rokem 1920, 25 až 30, 35, v této době tady bylo 8 hospod, které všechny prosperovaly. Některé z nich byly hospody výletní, jezdili sem na výlet a chodili sem na výlet pěšky lidé z Brna. To bylo velmi zajímavé. Krásné povídání, zajímavé povídání je o orátorově hospodě. Ta byla taky velmi dobře vedená panem orátorem. Také se tam zastavovaly třeba procesy nebo poutě, které chodili z Veverské Bytýšky na Vranov. Z Veverské Bytýšky šli jeden den do Kuřimi, u orátoru přespali a pak šli dále na Vranov. To v té knižce není, ale to se ke mně zase dostalo od lidí, jejichž předkové tyhle ty poutě absolvovali. A opravdu ta část je, končí poměrně smutně, protože i ta hospoda skončila smutně, to se tam můžete dočíst. A poslední taková zajímavá věc je, že prakticky každá hospoda měla v Kuřimi hospodářství, a to většinou pěstování nebo chov. Pěstování ne, ale chov třeba vepřového nebo drůbeže a podobně, kde vlastně zbytky z hospody končívaly u domácích zvířat a naopak pak jejich maso zase končívalo na stolech hostů, což byl takový pěkný, uzavřený, ekologický, vrcholně ekologický koloběh. To už bohužel dnes z důvodu, podle mého názoru, někdy přehnaných hygienických předpisů možné není. A krásné je také to, že prakticky zase každá z těch hospod a restaurací pořádala různé kulturní nebo vzdělávací akce, taneční zábavy a tak dále. A to už asi dneska taky tak moc se neděje a možná je to škoda. Ono v podstatě v každé té hospodě, té významnější, to bylo prostředí taky pro určitý třeba i politický segment života kuřimského umertu. Jedna politická strana u Vlka, druhá politická strana, že u orátorů zase jinak zaměření prostě lidé. A všechno to bylo propojeno do jednotného takového více úrovňového organismu kulturně společenského. A já při čtení té kapitoly o těch hospodách jsem si uvědomil, jak ten váš dědeček, jaký byl i šťavnatý člověk a jak si uměl užívat života, protože tam popisuje, jak hrál, jak prostě měl i tu hospodskou kapelu, že a prostě hrával po hospodách. A já si dovolím teď přečíst jeden krátký, nebo prostě jeden úryvek z té části kuřimské hospody, kde popisuje život v hospodě v restauraci na Radnici, na staré Radnici, která dneska už není, to je prostě už mytologická záležitost, zhruba v těch místech, jak je vedle Alberta parkoviště a tam ty nové budovy, tak tam stály stará zástavba, mezi nimi radnice a na ní byla hospoda. A tam chodili samozřejmě taky okruh kuřimských občanů a různí štamgasti. A jedním z nich, tím nejslavnějším, byl Josef Helán, kolářský mistr, mající dílnu naproti radnici, a tak neměl daleko do hospody. Byl to velký vlastenec, praporečník hasičů, zakládající člen Sokola, řečník a hlavně piják. My mladí muzikanti jsme někdy na radnici hráli, jindy jsme se tam stavovali po hře a když jsme rozjařenému Helánovi spustili tu jeho nejmilejší, prospěvovali s námi, hospoda se přidala a on, kleče na kolenou, skončil v pláči svůj zpěv. Písně, dcery ducha mého, plody srdce slovanského, vás posílám do světa. Jděte, milé hodné dítky, sbírejte ty citu kvítky, jimiž je vlast poseta. Jděte k hájům, jděte k sadům, jděte k výskám, jděte k hradům, zapějte tam v pokoře a kde se vám vyhýbají a před vámi zavírají, zapějte jim na dvoře. Vzbudilo to ve mně velký dojem, píše Arnošt Vernousek. Takové podání písničí jsem v životě nezažil. Helán mne za to měl velmi rád, objímal a líbal mne, mne jeho vousy píchali a neměl jsem to moc rád, ale on se mnou po mnohých letech vzpomínal jako kamarád přes značný věkový rozdíl.
byl totiž souputníkem mého táty. V hospodě se vymýšleli také všelijaké kratochvíle. Zpívalo se všechny myšky za sebou, Helán vedl zástup po židlích, stolech, po dvoře a často i před radnicí a lidé se smíchem říkávali, že chlapi na radnici zase blázní. Jednou Helán uzavřel sázku s celou hospodou, že nevyberou do měsíce 1000 korun na stavbu sokolovny a jestli ano, že si nechá veřejně uříznout svůj plnovous. Sázka platila. Kasička se zvolna plnila a do týdne bylo o něch 1000 korun vybráno. A byla slavnost uříznutí Helánova vousu. Že se to odbývalo za ohromného povyku, ceremoniálu a řádného popíjení, se rozumělo samo sebou. Štamkasti v kuráži dokázali v noci rozmontovat starému Hanáčkovi hnojňák a sestavit mu ho na střeše. A druhý den za všemi okny ve městečku, což byla ta centrální část Kuřimi, opatrně koukali tváře, co bude Hanáček dělat. Zlobení bylo, ale radnice a pivo všechno spravili. Žilo se tehdy družně a veselé, i když hospodářská úroveň v Kuřimi zdaleka nebyla tak vysoká jako dnes. Ale snad právě proto, zakončuje Arnošt Fermousek. Já využiju toho, že tady byla řeč právě o kuřimských hospodách v historii a udělám takovou malou odbočku s vaším dovolením. I na příští rok jsme připravili městský kalendář a opět je to kalendář historický. A vypadá takto. A kromě jiného tam na fotografiích najdete, jak někdejší Vlkův hostinec, dnes tedy penzion u Vodku, tak Vlkovou vinárnu na Farské ulici, málo kdo ví, že tady bývala i vinárna kromě hospod, najdete tam i historické snímky ze Sokolovny nebo z Měšťanky, čili ze školy na Komenského. A myslím si, že tím kalendářem rozhodně potěšíte opět své blízké a máte o něho zájem, opět ho můžete získat tady v kulturním domě, kde vám ho prodá společenské centrum a třeba i sama paní vedoucí s úsměvem, anebo v Kuřimi na městském úřadě na pokladně. Takže neváhejte, kalendáře zatím jsou, ale určitě nebudou. No, já bych tu naši besedu možná už pro dnešek uzavřel, protože jsme řekli mnoho zajímavých věcí a myslím si, že jsme snad, doufám, milí přátelé kuřimští, že jsme vás snad naladili na to, abyste si knížku pořídili, početli si v ní a můžeme někdy udělat o ní besedu, můžeme dále vzpomínat. Já si myslím, že ledacos tady je inspirativního, stejně jako můžeme se bavit o tom, co ta Kuřim vlastně, jaká může být do budoucna na základě toho, co se tady dříve dělo. A úplně na závěr, než se tady rozloučíme, tedy představím ještě jednou besedující starosta Drago Sukalovský, Michaela Hiltavská, vnučka Arnošta Vermouska, autora knížky, Marek Vermousek, syn autora a Jiří Plocek, publicista, editor té knížky. Tak ještě na závěr, než se úplně rozloučíme, tak se chci zeptat syna Arnošta Vermouska, jaký byl váš tatínek vlastně jako taťka? Byl i přísný? Dostal jste někdy od něj nějaký trest? Výprask jsem nedostal, to se u nás nevidlo, ale pokárání těch bylo dost a táta jeho takovým sloganem bylo musíš to udělat, budeš to udělat a hned. A to bylo, to si pamatuju do dneška, že to hned to dávalo tu razanci těm příkazům a myslím si, že na tom něco bylo. Sokol a vzdělávatel se nezapřel. Tak. Tak děkuji vám moc krát za návštěvu, za pozornost vám divákům a těším se, že tyto besedy budou pokračovat i dále. Děkujeme, určitě budou. Děkujeme. Děkujeme. Naschledanou.